Sešli jsme se tady proto, protože tato skupina vydává CDčko, které se jmenuje Hledání svatého grálu a bude ho křtít. Kdy, kde ho budete křtít? Zeptám se hlavního člena skupiny Ivana Vargy. Já musím poslouchat Petra, to je kapelník, ale pokud se bych měl odpovědět na tu otázku, tak je to teda 13. března, což je perfektní datum. Je to v Citadele v Litvínově, od 5 hodin, tuším, tam budeme hrát a zpívat a křtít. Takže Petr je kapelník, Petr Baraňák, toho můžete znát z obrazovky jako redaktora a nebo jako kameramana. Petře, ty s tebou už jsme dělali rozhovor jako ze skupinou Kozataj, teďko skupina Náhodná sešlost, nemáš toho nějak moc? No, někdy mám taky ten pocit, ale oni jsou hodný. A co tě vede k tomu, že jsi Náhodná sešlost? Popiš tu desku, aby diváci věděli, že si ji mají koupit. To ukážu? Prachy. Ne, ta muzika se mi líbí a protože vlastně my jsme dělali dohromady před asi 4 rokama úplně náhodou, jenom jsme tak Ivana neťukli. On se chytil a zatím jsme spolu vydrželi. Kdo se je vítr pozná, přicím, protančí poslední pár svých střevíců, až se nad ránem ocitne v ulici sám. Úplně sám, sám, úplně sám. Tak vás koukají diváci, když je tak někde na klubu nebo na festivalu někde, tak na holky koukají holky, že jo? Na holky koukají kluci, to musím říct, mají hezký holky ve skupině. A jak to mají ty diváci? Jako, ty si můžou z každého vybrat, navíc písničky jsou příjemný, takže diváku máte 100 tisíce, miliony, co? Dá se říct, že miliony, možná i 10 miliony. Všichni nás mají samozřejmě hrozně moc rádi, my je taky samozřejmě máme rádi. A je to přesně, jak jsi říkal, no, holky koukají po nás. Po tom mužským osenzu v kapela, kluci prostě po těch ženských pěkných, no. Čím dál tím víc asi mi scházíš a chci ti říct. Kdo se je vítr pozná, jasný křicí, protančí poslední pár svých střevíců, až se nad ránem ocitne v ulici sám, úplně sám. V ruce držím buklet desky Náhodné sešlosti Hledání svatého grálu a já se zeptám, kdo dělal výtvarný návrh? Ptá se Míra, správně. Ten výtvarný návrh jsem dělal já, použil jsem na to jen ze svých obrazů, protože kromě toho teda, že ty písničky nějak skládám, tak fušuji ještě tady do toho malování, což je další moje jako životní láska a mám pocit, že vzhledem k tomu, že jsem autorem těch textů, tak se k tomu hodí i ten obraz, protože pochází teda z jedné osobnosti a myslím, že to podkresluje tu hudbu a možná takový to romantický posazení těch textů a tak. Takže ty jsi dělal malování, dělal jsi texty, dělal jsi muziku. Co ještě jsi dělal? Tady je fotka, to sfotil taky ty? To už jsem nefotil, já to fotil jeden náš kamarád, akademický fotograf Pavel Rys z Litvínova. Dobře, Ivane, můžeš představit celou kapelu? Samozřejmě ta kapelník je tady Petr Baraňák, jeho vlastně paní manželka. Já mám pořád potřebu říkat slečna, protože já ji znám ještě jako slečnu. Takže teď už Ivana Baraňáková, Charlotte Tůmová, to jsou zpěvy, rytmika. A jsou to sestry, je to tady všechno strašně provázané. A proto Náhodná sešlost. Tady je kytarista Milan Burkoň z Mostu. Patří taky k vám do rodiny? Taky patří do rodiny, jenom muzikantský teda. No a já se jmenuji Ivan Varga, no a to je všechno. Už zase mám svůj obvyklej den, zase mám svý nezvaný hosty poslí, mám svý černý myšlenky nemám dání. Kdo je sem zval před... Křestové desky. Náhodná sešlost se tady koná 13. v pátek v březnu v Citadele. A kdo bude kmotrem? Kmotrem bude, což je zajímavá věc, člověk, který, když se to dozví lidi, tak se diví, je to Josef Laufer. To je typicky folková osobnost. Ten vždycky zpíval folk, ale příčina je jednoduchá. Loni na Valštinských slavnostech v Litvínově Laufer moderoval akci, která probíhala v zámku. Když ohlásil nás, tak stejně jako všechny ostatní ohlásil a odešel, ale na nás jediný se vrátil, když zase tak muziku, což musím říct, protože to pravda, sám to řekl. Líbila se mu konkrétně jedna věc na kompaktu.
producent Šestka a projevil zájem, že by jako jich chtěl zpívat, takže na základě toho vznikla spolupráce toho spolu, že si telefonuje a nakonec řekl, že z čirýho kamarádství přijede a udělá kmotra. To je hezký, takže to, jak vidíte, náhodná sešla si telefonuje s Laufrem. Já si telefonuju s Karlem Gottem, akorát, že on to nikdy nebere. To je taky taková typická f***ová hvězda. A my si myslím, že vy, když přijdete na křest, opakuji, 13. března v pátek v Citadele, tak neprohloupíte a tam budete mít možnost koupit si novou desku skupiny Náhodná sešlost s názvem Hledání svatého králu. Láska nevymírá nikdy po přeslici, něčí král vždy sténá na šachovnici a s ním se prostě naplnil love story čas. Jako dům, který svůj lesk časem ztrácí, tichý jukebox, mrtvá skřínka hrací, která stáří navždycky ztratila hlas. Předivá snů měl ten dům, kdy si pod kroví předené. Okny tam vítr tě přinášel, zlatý déšť a s ním všechny vůně z ráje, znamení z pytlenců a ten, kdo zná je, závidí milenců. Jak zvláštní jsou všechny výsady mládí, jak snadné je věřit, že není co ztratit, co říct. Co na to říct, co ještě říct. Říkat něco v tom smyslu, že se časy mění, kdo ti uvěří a kdo ti o to stojí. To nemá cenu líčit, jak to bolí, když se objeví krepovej čer. Ten zrnko písku vloží do soukolí a dál to znáš, dál je to vždycky stejný. Tak to začíná, někde zkrátka se objeví ta první trhlina. Už to dlouho nepotrvá, děj dostane spát, lásce času moc nezbývá, někdo už přestal mít rád. S tím nic nenaděláš, tohle nepředěláš. Láska nevymírá nikdy po přeslici, něčí král vždy sténá na šachovnici a s ním se prostě naplnil love story čas. A ten plyne dál, z nebo pomalu praská, možná máš taky dům, odkud odešla láska, a tak máš pocit, že ten příběh už znáš, že už to znáš. Na křest nového alba skupiny Náhodná sešlost jsme se v pátek zajeli dívat do Litvínovské Citadely. Moderátorem zcela vyprodaného křtu byl náš redaktor, ale i muzikant klarinetista Přemek Šoba, který ke slavnostnímu aktu vyzval na pódium kmotra CDčka písničkáře Pepu Štrose. Ten po šampaňské explozi zahrál a naladil tak publikum na hlavní chod večera. Náhodná sešlost předvedla jak písničky ze samotného alba s názvem Hledání svatého grálu, tak Věci starší. Budoucí kapela se náhodně sešla před 4 lety. Od té doby absolvovala řadu koncertů po vlastech českých a pilovala svůj zvuk i výraz. Ten je dnes typický autorským rukopisem Ivana Vargy. Vedle něj se o pohodovou muziku starají Ivana Baraňáková, Charlotte Tůmová, Milan Burkoň a velkým šéfem je Petr Baraňák. Škatulkovat muziku téhle sešlosti je ale obtížné. Nevyhovuje jim ani kompromisní označení folk rock. Ten kompakt má takovou svoji víceméně vyrovnanou tvář, ale ty věci, které děláme teď po tom roce, mají zase už trochu jiný nádech. Zaplať pánbu, to není folk, zaplať pánbu.
Ne, já bych to úplně jednoduše nazval, že jsou to prostě písničky. Písničky Onečen, které by měly oslovit lidi, a v žádném případě bych to neškatulkoval, protože my ani do žádné škatulky nepatříme a myslím, že to je opravdu dobře. Jako no. No, já dělím každou muziku na pohlavní a bezpohlavní. Tahle tam má koule, no, já nevím, to řekl slušnějš, ale je to z nich, no, líbí se mi to moc. No a pro fanoušky náhodné sešlosti dodáváme, že další postřehy se dozví v některém pátečním Kaleidoskopu. Nevymírá nikdy po přeslici, něčí král vždy sténá na šachovnici. S ním se prostě naplnil love story čas, jako dům, který svůj lesk časem ztrácí. Tichej džubos, mrtvá skřípka hrací, která stáří navždycky ztratila hlas. Z jemného před vlasů měl ten dům, kde si pod kroví předené. Okny tam vítr tiše přinášel, zlatý déšť a s ním všechny vůně z ráje, znamení z pytlenců a kdo zná je, závidí milenců. Je zvláštní jsou všechny výsad mládí, jak snadné je věřit, že není co ztratit, co říct, co na to říct, co ještě říct. Marné je milenců poset mění, říkat něco v tom smyslu, že se časy mění. Kdo ti věří a kdo ti o to stojí? To nemá cenu líčit, jak to bolí, když se objeví krepiče. Ten zrnko písku vloží do soukolí a dál to znáš, dál je to vždycky stejný. Tak to začíná, někde zkrátka se objeví ta první trhlina. To dlouho nepotrvá, těj dostane spát, lásce času moc nezbývá, někdo už přestal mít rád. S tím nic nenaděláš, tohle nepředěláš. Láska nevymírá, nikdy po přeslici, něčí král vždy sténá na šachovnici a s ním se prostě naplnil love story čas. A plyne dál, z nebo pomalu praská. Možná máš taky dům, odkud odešla láska, a tak máš pocit, že ten příběh už znáš, že už to znáš. Moderátorem zcela vyprodaného byl náš redaktor, ale i muzikant, klarinetista Přemek Šuba, který k slavnostnímu aktu vyzval na pódium kmotra CDčka, písničkáře Petru Štroce. Ten po šampaňské explozi sám zahrál a naladil tak publikum na hlavní chod večera. Náhodná sešlost předvedla jak písničky za samotného alba s názvem Hledání svatého králu, tak Věci starší. Budoucí kapela se náhodně sešla před 4 lety. Od té doby absolvovala řadu koncertů po vlastech českých a pilovala zvuk i výraz. Ten je dnes typický autorským rukopisem Ivana Vargy. Vedle něj se o pohodovou muziku starají Ivana Baroňáková,
Charlotte Tůmová, obě zpěv a perkusní nástroje, Milan Burkoň, elektrická kytara a velkým šéfem je baskytarista Petr Baraňák. Škatulkovat muziku téhle sešlosti je ale obtížné. Nevyhovuje jim ani kompromisní označení folk rock. Já bych hlavně chtěl říct, zaplať pánbu, že nás neposlouchají jenom folkaři, protože ať si kdo chce, co chce, myslí, tady ta muzika určitě do sebe přetavuje ze všech možných stylů, ale ne takovým tím způsobem, že z toho vznikne změť, ale myslím si, že to ke své podobě, ale nějaký osobitý podobě přetaví. Dokladem může být naše nové písničky, které teďka děláme. Ten kompakt má takovou svoji víceméně vyrovnanou tvář, ale ty věci, které děláme teď po tom roce, mají zase už trochu jiný nádech. Zaplať pánbu, to není folk, zaplať pánbu. Jaký to je pocit vydat první kompakt? Je to pocit krásný, naprosto skvělý a je to pocit o tom, že se tady mě něco zůstane. S příčením samozřejmě celý kapely, protože já bez nich by byl v hajzlu, no takhle to je. Krásný. Mně je těžko se ptát, protože já na tom nejsem focený, já jsem na tom neměl ani zbla zásluhy, takže já jsem přišel v podstatě necelý měsíc po tom natočení toho CDčka, takže taková trošku smůla, ale není, jako no, o to víc jsem měl práce potom. Naučit se, no, nejenom nový písnička, ale ještě z toho stávajícího CDčka, ještě navíc teda. A ještě se zjít s kapelou, moře to je, moc. A máš moc času s námi. Já se bych řekla to, že když teď poslouchám kazetu, nebo kompakt spíš teda, tak se vracím rok zpátky, tak si říkám, škoda, že to nenatáčíme teď, že určitě by to bylo hodně lepší. Jo. Tak zase kamarád mi řekl, to si nech zase na příští kompakt, tak snad někdy příště, no, vidíme. To si říkal už Lennon s Cartneym po tom prvním LPčku. Nejenom Lennon s Cartneym, ale už i Karel Marx a Bedřich Engels něco o dialektice říkali. Prostě vše plyne, no. Zeptám se kapelníka. Jste spokojený s kompaktem úplně, totálně, nebo už je ten pocit toho nadhledu, že něco by se udělalo jinak a podobně? No samozřejmě asi málo kdo řekne, že je totálně spokojený se svojí nahrávkou, už jenom protože uplynul rok, ale musím říct, že jsem dost spokojený, i když některý členové kapely jsou jiného názoru, ale já jsem spokojený dost vzhledem k tomu, co jsme předtím dělali, jak jsme se na to dlouho připravovali a kolik bylo času na natáčení. Tak si myslím, že výsledek je nadprůměrný. Jsi jako kapelník na ně despota trošku? No, to asi museli jednotliví členové sami zpytovat své svědomí. Já se snažím nebejt, myslím, že nejsem. Já se jich chci zeptat stejně, víš, takže... No kapelník, takhle on spíš, my jsme ho zvolili, protože má asi vzdělání největší z nás, no. Tak ne proto, jako by byl lepší. Ivan se hlásí o slovo. Ne, despoticky jako není, ale říkáme mu Ivan Hrozný. Ale ty se jmenuješ Ivan. No ale Hrozný je on. Máte to dobře rozdělený. Máte cíle v nejbližší době jaký? A i v té vzdálenější? No tak ten první cíl je, že se chceme dostat do MTV a pak prostě dobít Ameriku samozřejmě. No a snad dosáhnout těch asi nevím, 500 000 nákladu. Aby prostě jsme byli tak nějak spokojeni, ale to jsou opravdu jenom skromný cíle, nehrát se o tom dá rozdíl, pak máme ještě mnohem a mnohem větší vesmír chceme dobít ještě. Muziku náhodné sešlosti? No, já dělím každou muziku na pohlavní a bezpohlavní. Ale tahle... Ta má koule, no, já nevím, jak to řekl slušnějiš, ale jde to z nich, no, líbí se mi to moc. Jaký znáte dlouho? Prosím? Jaký znáte dlouho? Ježišmangote, tak já znám ještě Popelky, že jo, to jsou ty dvě dívky krásný, v nejhezčím věku dneska, že jo, ale tenkrát jsem je znal ještě snad jako 13-letý, takže znám docela malý divadlo, jsem tady i bydlel, takže prostě Vargu znám taky léta letoucí, ale je fakt, že existují, říkali mi 4 roky teďkom v této sestavě a to teda musím přiznat, že jsem je slyšel jenom jednou, asi před třemi lety a teďkon. Teď mě to o to víc mrzí, že jsem si ještě nepozval k nám do Klášterce, kde děláme. Teď jsem měl 10. ročník folkový FŽi, taková velká přehlídka, ale to nevadí. Jsme ještě mladý, život máme teprve před sebou, takže tuto věc je odstuju a
budou mít velký úspěch u nás v Klášterci. Už zase mám svůj obvyklej den, zase mám svý nezvaný hosty, postý mám svý černý myšlenky, nemám zdání, kdo je sem zval před sebou sám. Nikdo nezdrhne, to já znám, nejlíp sám asi nespívá, než to tak vzít, marně se skrývám. Nejdem říct, měj se fajn, máš co si chtěla s tím já už víc. Nic nenadělám, jenže mám strach, že se mi ztratíš, ty mi scházíš. Čím dál tím víc asi mi scházíš, a chci ti říct. Kdo se je vítr, pozná jak svikřicí, protančí poslední pár svých střevíců, až se nad ránem ocitne v ulicích sám. Úplně sám, sám, úplně sám. Dřív než mě spálíš pomalým plamenem, přemýšlej zdáli je má, je to vina. Pak po mě lásko, hoď klidně kamenem, máš na to svý právo, já rád nastavím tvář. Už zase mám svůj obvyklej den, zase mám svý nezvaný hosty, postý mám svý černý myšlenky, nemám zdání, kdo je sem zval před sebou sám. Nikdo nezdrhne, to já znám, nejlíp sám asi nezbývá, než to tak vzít, marně se skrývám. Nejde jen říct, měj se fajn, máš co si chtěla s tím já už víc. Nic nenadělám, jenže mám strach, že se mi ztratíš, ty mi scházíš. Čím dál tím víc asi mi scházíš, a chci ti říct. Kdo se je vítr, pozná jak svých křicí, protančí poslední pár svých střevíců, až se nad ránem ocitne v ulicích sám. Úplně sám, sám, úplně sám. Dřív než mě spálíš pomalým plamenem, přemýšlej, zdáli je má, je to vina. Pak po mě lásko, hoď klidně kamenem, máš na to svý právo, já rád nastavím tvář. Máš svůj, prostě máš svůj nezvaný den, zase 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 máš svůj. Náhodná sešlost z Litvínova doprovodila svojí ranní písničkou další díl beach volejbalové exhibice. Naše ranní návštěva České televize tomuto rannímu pokusu představit vám plážové sporty zvolna uplynul. Já bych poprosil skoro všechny naše dnešní ranní hosty, pojďte udělat něco jakože závěrečné společné foto, ať si diváci mohou zapamatovat, kdo všechno dnes vám nabízel plážový volejbal, plážový fotbal, potápění, windsurfing, rekreaci na Máchově jezeře, a jediný, kdo tady chybí, je náhodná sešlost, protože ti se za nás za všechny s vámi rozloučí. Zítra zase z pražského studia v 6 ráno na ČT1.
někdy mám dojem, že nebe před lety bývalo modřejší z večera a taky vím, že se reggae vařilo tak nějak více z vesela a byly delší letní noci a nikdo nechtěl jít před svítáním spát. Kdo z nás by chtěl jít spát? Vždyť i ráno bývá o co stát. A tak jsme po schodech do nebe, na kterým slunce si podřízlo žíly, kráčeli vždycky vedle sebe. Laciný víno jsme po cestě pili, když někdy v noci zavřu oči, tak se mi zdá, že jsem na té cestě dál, že po ní kráčím dál. Vždycky ráno jsem za svoku stál. A třeba dojdu do ráje. Jdu tam, kde mým otázkám strojí hlasinej funu z něčí odpovědi. Jdu tam, kde snad jednou má duše najde mír. Jdu tam, kde snad budu mít sen, který neskončí po ránu probuzením. Jdu tam, kde mý vyprahlý tělo najde stín. Jenže ráno probouzím se sám. Vždycky ráno probouzím se sám. Zas mě čeká jen dlouhej den, šedivej den. Ten, co ráno nelítostně popraví můj sen. Kde je pro pána jen ten můj noční sen? Jen jsem oči otevřel, tak vytratil se ven. Teď snej mám pocit, že to má chybu, že jsem tu sám, není komu tady co říct. Dlouhej den, šedivej den. Budu čekat, zdáli se mi v noci bude zase něco zdát. Nechám si něco zdát. Než mě ráno přinutí jdem stát. Dnes je mi jasný, že nebe není tak modrý, jak bývalo kdysi. Po schodech nahoru zebe, ty schody to byly mý kompromisy. A tak jsem zůstal v půli cesty a oč jsem přišel, si nechávám teď zdát. Nechám si o tom zdát. Než mě ráno přinutí jdem stát. Jsem na cestě do ráje. Jdu tam, kde mým otázkám strojí lacinej funus něčí odpovědi. Jdu tam, kde snad jednou má duše najde mír. Jdu tam, kde snad budu mít sen, který neskončí po ránu probuzením. Jdu tam, kde mý vyprahlý tělo najde stín. Jenže ráno probouzím se sám. Vždycky ráno probouzím.